Pro nás tato jako nešťastná doba měla jako samozřejmě poměrně dobrý průběh jako pro IT firmu. My tím, že dodáváme cloudové služby, videoslužby, tak vlastně všechno tohle to byly technologie, které byly ten loňský rok 2020 na obrovském vzrůstu. Na druhou stranu samozřejmě vidíme i ty negativa toho, jak to lidi sedí doma a chybí jim ta interakce, ta fyzická, jako není to, uvidíme, jak dlouho tohle vydrží. Ta, prostě ten rok je hodně, ale uvidíme, kdy konečně se budeme vrátit do kanceláří, aspoň na chvíli.